první zářijovou sobotu hostila Středočeská hostivice regionální den Pražské integrované dopravy. A jak se na tuto akci dostat jinak než stylově? Já jsem třeba přijel ze Smíchova pražským motoráčkem a na Zličině přestoupil do historické soupravy z Výtopny Slaný. A jsem tu i s Rafem. A ten přijel jak? No z Vršovic tímto zvláštním spěšným vlakem, který jede přes Smíchov a Rudnou u Prahy a dál pak pokračuje do Davic. Tak já jsem přijel touto soupravou, na každé straně to má jednu bardotku. Jsou zde dva velkoprostorové vozy BT, jedno Bčko a jedno BDSO. Je příjemný, že zde platí normální tarify. Co je zajímavé, je tady tolik průvodčích, kolik je tady vagónů. A co se úplně nepovedlo, že ty jízdenky na ty spoje nejdou koupit jednoduše v aplikaci. A ani průvodčí na to v popkách nemají připravené trasy a musí všechno dělat manuálně. Na akci je spoustu stánků, ať už dopravního podniku hlavního města Prahy, Pražské integrované dopravy, Českých drah, Domova dětí a mládeže a spoustu dalších. A také je tady hned několik stánků s jídlem. Já tady mám jedno z návštěvníků akce, který právě dojedl. Co to bylo a jak vám chutnalo? Dobrý den, byl to langoš s nivou, česnekem a ketchupem. Musím říct, že to bylo docela dobrý. Jako opět se to hodilo. Díky moc. A krom historických vozidel je tu i posílen provoz linky S65 ze Smíchova na Rudnou u Prahy. A to liškami, tedy jednotkami 847. No řekněte sami, kdy se něčím takovým svezete na pražském Semmeringu. A na pravidelných linkách se předvedl také dopravní podnik. Ten na obě dvě pořadí linky 347 jezdící odsud z Hostivice na pražský Zličín vypravil autobusy Iveco Streetway. Poměrně neočekávaný exponát tu vystavuje letiště Praha a to je toto silniční vozidlo, které slouží k odgumování runwayí, protože letadla nechávají po sobě stopy a ty je potřeba tímto odstraňovat. A také zde jezdily vlaky společnosti Výtopna Slaný do Podlešína. Jedním z mimořádných vlaků je i tento, co spojuje Hostivice se Smíchovem. Tak teď tady mám Honzu. Honzu znáte, běžně tady jezdí jako průvodčí, ale já po něm chci, aby mi představil projekt Pit Halo. Tak Pit Halo je projekt poptávkové autobusové dopravy, která funguje od začátku června v rámci pilotního testování na Českobrodsku. A je to projekt, který funguje každý všední den mezi 8 hodinou večer a půlnocí. A funguje na tom principu, že autobus, nebo ten konkrétní spoj, respektive tato dodávka, pojede na té či oné trase pouze pokud si objedná nějaký konkrétní cestující. A to má teda nějaký zhruba přibližně orientační jízdní řád? Je to tak, že v současné době ta legislativa, která v Česku je, tak neumožňuje provoz autobusů zcela bez jízdního řádu, což znamená, že tato linka Pit Halo, která má oficiálně číslo 888, tak má 5 různých variant trasy, přičemž autobus jede po jedné z těchto variant vždycky, když si ji někdo objedná a jen tehdy, když si ji někdo objedná. Principiálně to funguje tak, že ty dodávky jsou každý večer připraveny dvě. Ten rozjezd od nádraží v Českém Brodě na každou z těch 5 tras se koná každých 30 minut a kdo dřív přijde, ten dřív mele. To znamená, že pokud si to někdo objedná na poslední chvíli, tak je možné, že mu systém tu objednávku neschválí, protože už obě dvě dodávky jsou zrovna
někde jinde, v nějaké jiné části. Nestává se, že by ten daný člověk nepřišel. Jasný, tak jo, děkuju ti. Pro cestující jsou tady hned 4 autobusové linky, které zajišťují buď spojení s Prahou, anebo jezdí tady po okolí. A to jak autobusy historické, například ten za mnou z retrobusu Chomutov, nebo ty zcela moderní. Rozhodně nejvíc toho tady na místě přinesou organizátoři pražské integrované dopravy. Mají tu vlastní stánek s propagačními předměty, na kterém najdete i úplnou novinku – knihu o Buštěhradské dráze. Dále přináší například banery s reklamní výstavou o novinkách z dopravy v okolí. A kvalitu piva mi tady ohodnotí Rosťa. Tak Kozel, ten byl můj vždycky oblíbený. Takže se dávám všude a navíc tady ho mají výborně chlazený. A hlavně se mi perfektně ten Kozel hodí k té krásné železniční historii, co tady je. Respektive teda pro někoho historii, pro mě ještě vlastně současnost té doby. A to je jediný pivo, který tam mají? Je to jediný, možná něco mají na náměstí, tam jsem teda nebyl, ale tady mají teda jenom toho Kozla. U stánku střední školy se tady ptám studenta, aby mi popsal ústřední zámek. Ústřední zámek je jedna z nejstarších forem zabezpečovacího zařízení používaná na našich tratích. Funguje na základě vlastně dvou řad zámků a pravítek uložených vevnitř v přístroji. My teda přístroj nemáme celý, protože bychom ho sem nedonesli, ale můžeme vám ukázat vlastně jeho nejpodstatnější část. Nejpodstatnější část se vlastně skládá z této tabulky, přičemž na tabulce jsou vlastně vidět klíče, které jsou potřeba k vlastně přestavení pravítek. Vlastně do těchto zámků dáváme a následně přestavujeme pravítka ve vertikální poloze a do těchto zámků, vlastně z těchto zámků vyjímáme výsledné klíče pro koleje, abychom mohli přestavit návěstidlo do požadované pozice, respektive na volno. Jak to funguje? Funguje to tak, že já si tady vezmu tenhle ten zámek, respektive klíč od výhybky, který má číslo 1, to znamená, že tohle je pro výhybku 1 v základní poloze. Zamknu ho do přístroje a pokud si zkontroluju na průsečících na diagramu, že mám klíč první výhybky čtvereček, druhá výhybka tam vlastně musí být taky, takže proto ji tam zamknu. Následně si zkontroluji, že mám tento klíč, což je závislostní klíč na další výhybku a tady mám klíč od výkolejky. Pokud jsou vlastně splněny veškeré požadavky a průsečíky se shodují, já můžu otočit a následně vyndat výsledný klíč, který můžu vložit do zámku na návěstidlo a můžu návěstidlo postavit. Při rušení vlakové cesty funguje stejný postup, jenom obrácený a já vlastně následně nechávám výhybky v základní poloze. Pokud vás zajímá více zabezpečovací techniky nebo celý dopravní sál, můžete nás navštívit v našem dopravním sále přímo ve škole a na dnech otevřených dveří. Neotevřených dveří najdete vypsaný na webu. A je také nutné se návštěvníků zeptat, jak se jim to líbí. Jo, mně se to líbí docela dobře, ty vlaky. A i ty v Regio Foxy tu jezdí dobře i starý autobusy. Mně se to nejvíce líbí asi HD11. Po svém boku tady mám kamaráda výpravčího, který nám popíše, je tato výhybka s číslem 17. Ahoj, takže teďka se nacházíme u výhybky, která je teda specifická v tím, že takzvaná je ovládaná trojstavnou pákou. Je to vlastně takový už, řekněme, archaický typ, který už fakt jako na dráze moc nenajdeme. A funguje to vlastně docela jednoduše. Na stavědle máme takzvanou trojstavnou páku, která vlastně, když ji poprvé přestavíme, tak se k nám otočí šedým nátěrem. Vlastně proto je to stále ústředně přestavaná výhybka, to je na tom ta specifikace, že má ten černo-bílej nátěr,
že vlastně normálně černobílý nátěr mají ručně přestavné výhybky. Ale toto je vlastně ústředně přestavená výhybka, která má tento nátěr. Jak jsem teda říkal, přestavíme teda tu páku šedou polovinu k sobě a poté vlastně nám vyjede tamhle červený štítek, který vlastně tomu posluhovači řekne, že může si to není, má to předaný obsluze a může to obsluhovat. Tohle to se dělá zásadně při tom, když je posun, se to předává vedoucímu posunu, který to následně potom obsluhuje. Pokud chceme přehodit výhybku úplně do opačné polohy, tak poté musíme teda tu trojstavnou páku musíme teda nejdřív naprázdno na tom stavidle a poté druhým pohybem zase nahoru přetočíme šedou polovinu k sobě a tím pádem přestavíme výhybku vlastně do opačné polohy. Potom následně teda už existují takový ty klasický postupy jako zapevnění vlakové cesty a podobně. A je to teda hlavně používaný pro výhybky, který většinou je od nich špatný přehled a jsou hodně daleko od nás vzdálený. Takže kvůli tomu se to hlavně využívá, aby byla ulehčena práce pro ty signalisty či výpravčí. A to je zásadně na manipulačních kolejích nebo i dopravních? Jak můžeme vidět, je to teda i na dopravních kolejích. Tohle ta výpka je dokonce využívaná při klasické dopravní cestě, jako ví, když teda stavíme. A můžeme to najít na dopravních kolejích, určitě. A znáš příklad tyhle vyhybky i v jiný stanici? Vím, že ty jsi bývali ve stanici Blatná, teda předtím se ústřední přístroj odinstaloval. Další, přiznám se, že už moc v okolí Praze to určitě nenajdeme, protože je to opravdu retro, který najdeme na elektromechanikách, takže v okolí Prahy je tohleto asi jediná, o které vím. Takže vlastně teďka můžeme dokonce vidět krásný rozdíl mezi ruční výhybkou a tou středně přestavovanou s tím trojstavným přestavníkem. Vlastně tady ta ruční je jednoduchá, páka je vlastně úplně dole a mezi tím tamhle ta ústřední můžeme vidět, že to je vyvýšený a má takzvaný kalhotky otočený dolů. To jsou vlastně tamhle ty dvě věci a můžeme vidět, že to proto je to ústředně přestavovaný, tak to můžeme poznat oproti té ručně přestavovaný, je v tom takovýhle rozdíl. Dostali jsme se na konec regionálního dne v Hostivicích. Byla to za mě povedená akce, škoda toho vedra, škoda všudy přítomné prašnosti v kolejišti nebo na autobusové smyčce, ale super, jel bych zás. Já musím říct, že jsem nikdy neviděl tolik výpravčích na jednom místě a musím říct, že i tak jsme si tu akci hodně užili a oba dva jsme tady mimo jiné dneska byli v metrobusích trička, konkrétně v jejich černé variantě, ještě máme šedivou narozeninovou a pak modrou, ty najdete na e-shopu e-doprava, takže od nás je to z Hostivice všechno. A s kódem metrobus 5% sleva. Ahoj!